Vítám vás u dalšího videa s naším romovým kalendářem. Dneska je 11. prosince a nám nezbývá nic jiného, než otevřít 11. okénko. Dneska nás čeká rum, který není v Evropě úplně tak známý. Je to rum Richland Rum. Tyto rumy jsou vyráběny v Americe, konkrétně tady tento má 43% alkoholu, tak jsem zvědavý, jakým způsobem se to potom projeví v chuti. Ta vůně je hodně intenzivní, cítil jsem to už, když jsem to nalíval a ta sklenička byla ode mě docela daleko. Jsou tam krásné kávové tóny, které doplňuje taková jemná vůně vanilky a jemná karamelová vůně. Je to opravdu taková kombinace, když si představíte nějakou kávu s alkoholem a když to smícháte dohromady, tak vám vznikne dost podobná vůně tady téhle. Vůně je lehce nasládlá, řekl bych, že jsou tam takové lehké medové tóny. Chuť je příjemně vyvážená, jsou tam tóny samotné cukrové třtiny, jsou tam lehké medové tóny. Můžeme v chuti cítit taky tóny karamelu. Je to hodně příjemný rum. Mně moc chutná a je to pro mě velmi milé překvapení. Určitě je to jeden z těch, co bych nezůstal u jedné skleničky a nemal bych si jej popíjet celý večer. A co vy? Ochutnali jste dnešní rum? Ochutnáváte náš rumový kalendář? Dejte mi vědět do komentáře a já se budu těšit zítra s dalším videem, které bude v pořadí již 12. Tak na zdraví.